To si děláš prdel, tak to je skvělý. O můj bože, tak OK, tenhle ten mystery box byl totálně worth it. Dneska nás čeká fakt dost práce. Ale ještě než začne, musím vám ukázat jen takovou jednu věc úplně mimo video. Ve svém studiu mám vlastní ledničku. Bomba, tak mi poslal ledničku a bráško, jakože... Takže tímto chci Bombě extrémně poděkovat za tenhle super dárek a kdybyste chtěli i vy Bombu, tak bombashop.cz nebo klikejte přes můj odkaz v popisu videa, slovový kód Vítek. 10% slevečka. Dost bylo okecávání, protože dneska tak jsem objednal Mystery Box z Vyše. Kdo by přeživší náhodou nevěděl, co znamená Mystery Box, tak objednáte si prostě v mém případě za 700 korun náhodnou krabici věcí a nevíte, co tam je. Prostě může tam být cokoliv, může tam být tuška anebo Lambo. Dobře, tak asi úplně velký rozdíl, ne? Ale prostě koupíte si náhodný věci, ať už z Vyše, odkudkoliv. Za tohle jsem dneska utratil 700 korun. Mám pocit, že s poštovním to vyšlo skoro na litr. Jo, hele, už jenom podle názvu Mystery Box, tak by vám to mělo přijít asi v nějakém boxu. Z Vyše, tak vám to přijde takhle. Prostě random balíky, kámo. WTF. Nejhorší je, že na nich není napsáno ani co to je. To jsou prostě... Přijde tenhle sem velký balík, trošku se ho bojím. Absolutně fakt jako nemám šajnu, co to je. A fakt nevím, co od toho očekávat. Tím, že tenhle sem Mystery Box by měl být nějakých, jako fakt úplně ovšem, jo? Není tady žádná specializace, protože vy si můžete občas vybrat i nějaký Mystery Box, kde třeba řeknete, budete mít jenom elektroniku, ty jsou většinou dražší. Tady, tak nebylo nic k tomu napsaný, prostě Mystery Box za 7 kill, ber nebo ne. Přišlo tohle, počkej, kolik těch balíků je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 balíků a mám pocit, že mělo přijít 10 random věcí. OK, prostě 7 balíků přišlo. Pojďme začít třeba, já nevím, s touhle stouty, já fakt nevím, kam, co to je. Může tady být dneska úplně cokoliv. Zase si vezmu své klasické červené fešné nůžky. Jdeme na to. První věc, co se zde nachází. USB data cable? Počkej, nějaký kabel? Počkej, to možná bude ten svítící, nebo ne? Prosím, ať je to ten svítící kabel. Ježiši! Tak ten je dlouhej asi jak moje P. Pojďme vyzkoušet, jestli svítí. Tak počkej, pojďme to zapojit. Já se to bojím dát do svého telefonu. A teď! Otázka pravdy. Zapojíme to do počítače. Kamo. Plus. What the fuck? Tak to je nejvíc divný. Připadám si jak někde na horský dráze. Ježiši maria, to nevypadá vůbec dobře, ale... Upřímně, myslel jsem si, že to bude vypadat líp. Kdo může říct, že má svítící kabel na iPhone? Prostě takhle v noci už nikdy nestratíte svůj kabel. Ale jako upřímně v noci tohle si asi používat nechci, když třeba mám nabíječku hned u postele, tak nevím, jestli chci, aby mi celou noc jako svítilo takhle na, svítila jako takhle nabíječka, jo, ale to OK, proč ne, proč ne? Jako flexík dobrý. První věc, řekněme proč ne, ale jako má tak hodnotu 30, to je přehání, možná 10 korun, 20, jako jo, tak. K čemu mi bude takhle krátký kabel? K velkýmu ho... Pojďme na další věc. Upřímně jsem zvědavý, jestli se mi dneska tak těch 700, řekněme OK, do litru, jestli prostě třeba to bude mít větší hodnotu než ten litr. Upřímně tomu moc nedávám, jo, ale pojďme zjistit, co tam je dál. Pojďme třeba na tenhle sem balík. Já jsem zklamaný, já jsem čekal, že mi přijde nějaká velká krabice a prostě ne, přišel pošťák a takhle mě vysypal asi 7 balíků jako na klín a čus, ahoj, měj se. Ach jo. Co se zde nachází? Já mám radost z toho, že si objednávám něco, co absolutně nevím, co je a... Počkej, co? Kam tam jsou jenom nějaký random šperky. Co to je? Kolik mi jich přišlo? A proč to jsou holčičí šperky? Proč mi prostě přišly random náušnice? Kámo, to je všechno pro holky. Sleduj to, to je... Nemám úplně jako propíchaný uši, takže asi úplně jako náušnice nevyzkouším. A tady jsou fakt jenom náušnice, ale... Ne, počkej, seriózně, tady jsou jenom náušnice. Jo, a dva řetízky. Skvělý, díky moc, Vyši. Cením. Balík numero 3. Co se v tobě nachází, bráško? Co to je? Počkej, vrt. Říkáte si, o Vítku, co jsi z toho objednal? Já vůbec nevím. Já se bojím, co z toho vyskočí, počkej, seriózně. Co to je? Co to Co? Počkej, mě přišla rouška s kabelem? Já vím, co to je. O můj bože. To je rouška s normálně sluchátkama v jednom. To je jak jestli jste viděli díl někdy jako pár měsíců zpátky z Vyše, kde mi přišla vlastně taková ta, že jo, na oči, na spaní s reprákama. Tak tohle je podle mě úplně to stejný od stejných výrobců, protože to má úplně stejný logo. Akorát to je rouška. Fuj, ale to smrdí. Prostě kámo, přijdeš a takhle teď buchuj do obchodu. To je skvělý. Miluju to.
Dobrý, takže prostě mi přišla rouška s sluchátky v jednom. OK, proč ne? Mám další do sbírky už. Kámo, počkej, kde to mám? Takže dámy a pánové, mám tady roušku se sluchátky a posléze tak tu mám ještě na oči. Takže teď jsem totálně vybavený a nic nevidím, ale mám dvoje sluchátka na sobě. Trošku mě to tlačí, možná umřu, kámo, já se vidím, já se úplně vole, já nedejchám a nic nevidím, to je skvělý. O můj bože, víte, kdo by to docela využil? Já to jdu dát svý mámě, ta podle mě to ocení. Pojďme zjistit, co na to řekne moje máma. Mámo, mám pro tebe super dárek, mám pro tebe roušku se sluchátkama v jednom. No tu si nasadíš roušku a můžeš poslouchat svou oblíbenou hudbu a kapelu, když máš roušku na sobě. No nejsem fešák? To je strašný. Že jako odmítáš můj dárek, jo? Fakt nevděčná, to je strašný. Bohužel moje máma odmítla dárek, co s tím nadělám? Nevděčná. Každopádně to mě neodradí od toho, že doufám, že najdu Lamborghini v tomhle tom balíku dalším. Takže pojďme na další balík. Kámo, jsem se fakt zadechal do těch schodů. Už jako nevím, co čekat dál, jo, protože mám šperky pro holky, roušku se sluchátkama v jednom, barevný kabel, jako já fakt nevím už, co dál čekat, jo, ale pojďme na to, vypadá jak tuška. Mně přišel fix, nebo jako co to je? Mně si přišel mé regulárně fix, ne, počkej, to je laser? Oh. Mně přišel laser, akorát bez baterek a já nemám tyhle baterky. Super. Danger. Laser radiation. Jo, že by se to prostě neměli strkat do očí. To dává smysl. Tohle by měl být údajně nějaký silný laser? Nebo jako je to prostě nějaký úplně random shit, jako baterka. Prostě normální laser. Pokud doma najdu baterku, vyzkoušíme. Pokud ne, tak se omlouvám, ale prostě všichni víte, jak funguje laser, jo? Zprovoznil jsem to. Ano, Vítek z budoucnosti se tady hlásí a dal jsem tam dvě tuškové baterky a otázka pravdy? Oh můj bože, wow. Kam tak to je to nejl, oh můj bože. Kámo, jak jsem osvítil tu bombu, vtf, to je actually cool, ale. Otázka ale zní, hele, jestli to je hezký, že tady, wow, je, super. Ale jestli to dosáhne až jako třeba někam dál, třeba nevím, 100 metrů nebo tak něco. Takže počkej, první checkpoint, jo, první checkpoint, tahle ta zeď. Kámo, bez problému, teď tahle. Taky bez problému. A bude fungovat i tam ten strom? Počkejte, já to musím hodně zazumovat, ale normálně ono, ten strom, já nevím, ten je třeba, já nevím, 150 metrů. Nevím, jestli to nevidět. Každopádně, what? Dobré, prostě jen jsem chtěl říct, že tenhle ten laser funguje. Jo, je to prostě normální laser. Jo, takže dávejte si na mě bacha, jinak se vás posvítím. Pojďme na tenhle ten velký balík. Ještě nám tady chybí další, ještě počkej, dva balíky? Ještě tenhle ten plus další dva menší a já fakt nevím, co je tohle. Upřímně, bojím se trošku. Takhle. Dobře, počkej. Tak. Skvělý. Já jsem toho nadechl, mě tam cítíte takovou chemii, že to není možný. Co to je pro boha? Proč to vypadá jak nějaká... Haló? Pro boha? Co to je? To si děláš prděl. To si děláš prděl, tak to je skvělý. Tak to je skvělý. Tak to musím za mámou ještě jednou. Víte, co to je? Jestli ne, tak počkejte. O můj bože, tak OK, tenhle ten mystery box byl totálně worth it. Tohle je totiž třešeň, říkáte si o Vítku, ale proč by si měl tady jen tak třešeň? Ta třešeň, tak ještě štětka do hajzlu. Počkejte, jdeme za mojí mámou znova, protože tohle to musí ocenit. Moje máma před nějakou dobou teďka totiž předělávala koupelnu, tak tohle to ocení, ne? Jestli mě s tímhle tím už pošle do tak je fakt nevděčná, OK? Hej mámo, mám pro tebe další dárek. Hej mámo, tohle je skvělý. Tohle se budeš milovat. Jsi připravená? Víš, co to je? No jo, říkneš si, třešeň, na co může být dobrá? Takhle, předělávala si koupelnu před nedávnem, že jo? Tak... Je to ještě to na záchod. Jako třešně mám ráda, ale ne, tyhle podobě. Takže jako zase odmítáš můj dar, jo? No, tak já ti tady přenechávám. Čau, čau, vem si to, pojď, čau, čau. Dobrý. To máš dárek ode mě. Já jsem se úplně zapotil, ty vole. Ty schody mě jednou zabijou. Tentokrát moje máma zase odmítla jako dárek, ale nevadí, naprosto v pořádku. Já jsem ji ho trošku jako donutil násilím, ale pokračujeme dál. Čekaj, mě tu ještě dva balíky. Jeden je žlutej, jeden černý, nevím proč je žlutej, ale jdeme na něj, protože mě... Co to je? Chtěl jsem říct, že mě jako víc jako natchnul ten žlutej, ale začíná se trošku jako bát, co to je.
Co to kurde? Co to je? Já nevím, to je jako nějaká chůvička jako pro dítě, nebo... To je nájzl! To je zase do koupelny! Čumte na to. To normálně budete mít podsvícenou mísu od hajzlu. Pane bože, to je skvělý. Hej, neříkejte mi, kdo jste nechtěl mít podsvícenou mísu od záchodu. To je naprosto geniální. Bože, co Vítek našel? Správně, Vítek našel baterky, takže si jdeme osvítit naší mísu. To byl vždycky můj sen. Já doufám, že to bude fungovat. Tak co je? Však tam baterky mám správně daný. Hej, ono to dvakrát probliklo, tak co je? Já nevím, já jako neumím zapnout světýlko na záchod, nebo jako co? Ono to prostě nefunguje, kámo. Je tady nějaký návod k tomu? Já potřebuji nový návod na světýlko od záchodu. Hej. Insert 3 AAA batteries. Aha, the light only works in the dark. Please make sure the product is in dark environment. OK, aha, takže on funguje jenom ve tmě údajně. To jsem na to zvědavej, no, protože v mý míse, kámo, tam je temno. Je to tady. Oh, počkej, ne, musí být tma. Musí být totální tma. Já nevím, jak se to dává. Oh, ano. Přijdete k záchodu, jo. Ta-da-da-da-da-da. Počkej, proč to nefunguje? Ježišmarja. Haló, jako chceš ještě... Teď. Ne, tak what the fuck. Co to kuku? To musí vždycky praštit, aby to fungovalo? To je fakt divný. Něco mi říká, že takhle by to fungovat nemělo, ale dobře. Počkej, naposled. Oh. Aha. Tohle je totiž senzor na tmu. Aha. Říkám, proč to vždycky jako svítí, když do toho bouchnu. Aha. Tak to jo. Bráško. Já to mám, podle mě to mám obráceně, nebo jako nějak špatně, nebo prostě třeba to funguje jenom jako ve tmě, já nevím. Představte si, jdete na záchod a jenom. Kámo, mám nejlepší záchod v hře. Každej ke mně chce jít teďka na záchod. A konečně poslední věc dnešního večera je toto. Jsem zvědav, co to zase bude. Já nevím, jak tohle video pojmenuju. To pojmenuju něco ve stylu jako Mystery Box zvyše nejbizarnějších věcí jako na světě, protože fakt jako tady každá jedna věc, tak je totální bizar. Jako seriózně. A co je tohle? Kámo, víte, co je tohle sto? Bohužel já to nemůžu udělat, protože já už vidím teďka, že my nemáme na to jako závit. Tohle sto, prostě tímhle s tím, tak si můžete obarvit nebo nasvítit vodu v umyvadle. Prostě to přičroubujete, tady vám dám nějaký videa. Kámo, já přemýšlím, že až se já budu stěhovat, tak prostě nakoupíme totálně takovýhle blbosti a musíme pak náš byt, až se budu stěhovat, prostě ho pořádně vytunit takovýma kravinama. Takže já si tohle to uschovám, tohle se mi bude hodit do příštího bytu. Z dnešního jako videa jsem fakt nadšen. Upřímně nevím, jestli Mystery Box měl dneska jako hodnotu třeba litru, jo, jako 900, tak co jsem za to s dopravou dal. Ale minimálně to byla zábava a minimálně to byly věci, které by mě ani nenapadly, že vlastně existují. Tady byly tak bizarní a random věci, které by mě v životě nenapadlo si objednat. A pokud vy byste chtěli pokračování, tak určitě budu rád, když zanecháte like na tohle video. Půjdete na vitekshop.cz pro ten nejlepší merch. Díky tomu mě pomůžete financovat tyhle videa, protože jak vidíte, tak to není vůbec jako není to zadarmo, jo, chápeš, prostě jako já nemám spolupráci s Vyšem, kámo, to by bylo hodně cool. Velký procento z vás, co sleduje moje videa, tak nemá odběr, mám pocit, že nějakých 55%. Tady vám vyjede graf, jestli teďka kecám, jsem za idiota, ale tady máte screenshot, vidíte, kolik lidí mě ještě neodebírá? Kámo, koukáš se na moje videa bez odběru? Zdarma? Nic tě to nestojí, tak dej odběr, jo, díky. Čau, ahoj, čau.